Oprava Negrelliho viaduktu potrvá minimálně o 4 měsíce déle. Některé mostní oblouky jsou totiž v horším stavu, než původně projektanti čekali. Most je v celkové rekonstrukci už od poloviny loňského roku. Vedle sanace všech 99 mostních kleneb počítal původní projekt s tím, že se 14 z nich bude muset zcela nahradit. Teď to ale vypadá, že by k nim mohly přibýt ještě další. V průběhu těch prací, které byly tak, jak se ty klenby začaly odkrývat, se ukázalo, že k těm 14 přibudou ještě další dvě a v současné době se ještě dokončuje průzkum a injektáž na dalších 6, takže je možné, ale není to jisté, že k těm 16 nově budovaným klenbám přibude ještě 6, ale jak říkám, u těch 6 se to ještě zkoumá. Hrozba rozebrání dalších mostních oblouků ale znepokojuje pražský magistrát. Kamenný viadukt z roku 1850 je totiž kulturní památkou. Naši památkáři se tímto ještě budou dále zabývat. Schválený rozsah této demolice musíme prověřit. Nicméně 16 oblouků je již samozřejmě velký zásah do kulturní památky. Vůbec mi to nevadí, hlavně aby to opravili, to už se zasloužil ten viadukt. Já jsem rozhodně rád, že se to opravuje, protože už to vypadalo poměrně, že je schátralý. Nějak mě to neomezuje ohledně dopravy, ale spíš ohledně tady průchodu, že s kočárkem jsem zažil, že se tady nedalo projít. Jinak je to dobře, že to opravuje, že to bude hezčí a nebude to vypadat, jak to vypadá. Původně se železniční doprava měla na viadukt vrátit v září 2019. Díky novým zjištěním o stavu oblouků se ale viadukt zprovozní pravděpodobně nejdříve až v prosinci téhož roku. Kristýna Svobodová, Televize Praha.